Nemáme oslavence. Tady. Matvěj Vojtěch se nebojí. Co si dneska... Klasický rásek, ty vole, do bezvědomí úplně v pohodě. Je mu to jedno, čum na něj, ty vole. No ale jak je hodnej, ty jo. Jak hodnej, vy ho neznáte, vole, tak jsem ho dělal, takhle dělal krtel, začne všechno. Na mě jako základný. A na mě jako základný.